90, ale paměti cítím, kde páté místo, přes 18.55. Hodně štěstí, hluci, stražisko, přes prostě. A je startováno. Pět nejdoší, základ na dotu. Škoda, škoda, ta peřinka tady na rozděláči byla, tím pádem se to trošku vykrátilo, takže bohužel dneska kluci ze stražiska body psat nebudou. Bylo to šíroké celý Holandské, je to škoda, každý zaváhání už teď.